milí přátelé, tátové a maminky, babičky a dědečkové, prostě milá veřejnosti, chtěl bych vás pozvat v sobotu 23. září do našich lesů. Já se na to moc těším a se svýma dětma taky vyrazím. Bude se totiž konat Den za obnovu lesa. Více najdete na www.sazimelesinovegenerace.cz a nebo prostě na webových stránkách Lesů České republiky, které garantují celou akci. A máte jedinečnou šanci pomoct vysadit naše lesy. Loni jsme vysázeli 226 milionů sazenic, pojďte pomoci k tomu, aby to letos bylo ještě více. A současně pro vás bude připravený bohatý program pro vaše děti, vnoučata i pro vás samotné. Tak se těším, že se třeba potkáme 23. září v sobotu v našich lesích. Díky moc.